Robošel na kameň? On říkal, že půjde na černý kameň. Když půjde, jako, půjde víc těch, tak půjde též na to, že nejde. Ale říkám, když půjde to půjde, dolů přejde. Jsou ty čísla tam. Protože tam měli asi běželi poprvé No, mně to připadá, že no, že to je. Pojď, pojď! To je Vilém, podle mě. Já nevím, že to ne, tak nebude. A další tam je. Časí si nepíše. Časí si nemusíte, len poradí, len poradí. Dobrý, dobrý, umí.